Zdravím vás, přátelé. Dnes místo klasických mojich zpráv jsem se rozhodl, protože jsem nějak natrefil na moje staré videa a už jsem o tom několikrát mluvil, tak sáhnu do archivu mého a dám vám teď tady, vám dám jedno video z ledna 2016. A druhé bude, potom to udělám jako druhý díl z archivu s názvem, to druhé má název Supy a děvky. To dám potom zase jako druhý díl. No, můžete si srovnat, porovnat, co se dělo tenkrát, co se děje dnes, do jaké míry jsem dokázal odhadnout, co asi, kam asi jdeme, kam se řítíme. A myslím, že jsem toho celkem dost dobře odhadl. Ty prognózy zase nebyly až tak úplně mimo. Jen to berte tak, že to bylo to dobové, berte v tom kontextu z roku 2016, když jsem ani já, ani nikdo netušil, že se na nás chystá nějaký covid a podobné další věci. Takže můžete zhlednout a budete vidět, jak jsem vysílal v roce 2016. První video dám teď a potom další, jenom omluvte tu kvalitu, protože zvuk je tam strašný, já už si nepamatuju ani, čím jsem to tenkrát nahrával. Je možné, že to bylo ještě na starý notebook a ten ventilátor už tam dost vrčel, tak nevím. Je to možné, nevím. Fakt už si nepamatuju, s čím jsem to nahrával tenkrát. Takže ta kvalita je trošku strašná. Tak ale slyšet to jde pěkně celkem, myslím, o to jde. Takže shledněte a mějte hezký den zatím a držte se. Zdravím vás, přátelé. Hodně jsem přemýšlel nad během tohto světa, kdo nám vládne a jak. A pořád se přesvědčuju, čím dál víc, že vlastně nám vládne faleš, faleš, faleš a lež. Nic jiného. Nechápu to. Všichni vědí, všichni do jedného, jestli je to politik, jestli je to voják, jestli je to v Evropě, nebo v Africe, nebo kde. Každý ví, že obloha je modrá. Tak kurva, proč nám každý říká, že obloha není modrá, vy to blbě vidíte, vy jste blbí, ta obloha je úplně zelená. Jak to, že to takto funguje? Když jsem z politika, který byl možná předtím slušný člověk, seriózní, když se z toho člověka stane zaprodaný hajzl, krysa. Kdy nastane ten moment? Po volbách? Asi ano. Dovol, lebo o takových lidech pomalu ani nevíme. Najednou přijdou volby, začnou se ozývat, začnou oblbovat, kecat, jak toto, tak tamto všecko, jak to chtějí oni, dobře všecko pro lidi, pro národ. Najednou lidi je zvolí a co se stane? Najednou jsou z nich zaprodané, arrogantní krysy, které jdou už jenom za tím svým cílem naplnit si kapsy a celý národ, celý lid, všecko kompletně, co naslibovali, mají hluboce v prdeli. Jak je toto možné? To platí
globálne. Jak je to možné, že toto lidstvo, kam sme sa dopracovali? Jak je možné, že tady sa vyzbíra 100 000 podpisov na zřízení referenda a naše pánstvo proste zazubí sa na národ a poví, nepřichází do úvahy, pretože ja si myslím, že třeba v Európskej únii, že to je pro nás výhoda. Jak to, kto vám dal právo mysleť si, že ako náhle ste zvolení, tak ste rozumnejší a moudrejší než 100 000 lidí, o ktorých nic nevíte, ani nevíte, kto to je, co to je, ale vy ste moudrejší najednou. Jak je to možné? Ja to nechápu. Najednou si myslíte, že demokracie je jenom odsuť pocuť, což je váš názor. To, co je za hranici toho vášho názoru, to už není demokracie. To je fašizmus, to je xenofóbie, to je rasizmus a podobné veci. To ste, páni, trošku špatne pochopili tú demokracii. Demokracie je vláda lidu. A když ste tak dementní, že to nechápete, tak si to vygooglite třeba. Lidi si volí vás, a ne, že vy si budete voliť svoje lidi. Už som tu slyšel párkrát, byli názory, že to, co páchate, že to je vlastizrada. Ja vím, ja s tým souhlasím, ale vy si určite nájdete hned zákonníky, nejaké ústavu a podobné a hned začnete argumentovať, aha, tady to všetko deláme podľa zákona, žiadna vlastizrada. Možná podľa zákona to není vlastizrada. Možná by lid s tým u soudu neuspiel. Jenže, vážení pánové, to, co poslední měsíce se děje, to je všecko připravy na válku. Doteď jsme neměli peníze na nic, nebylo peněz, šetřilo se, škrtilo se, kde se dalo. A co se stane za posledních pár měsíců? Najednou jsou miliardy do zbraní. Miliardy jsou na BVPčka, na samopaly, na náboje, do armády. Miliardy a miliardy a miliardy. Další miliardy do policie, do přezbrojování a podobné. Najednou se začínáte zajímat, kde a jaké jsou atomové kryty. Najednou stát vyhodí, si zmyslí najednou, že nám chýbají státne hmotné rezervy, tak nakoupíte za 600 za 300 miliónov potraviny. A to všetko teď, posledných pár měsíců vás najednou napadlo, že vy toto nemáte. A že náš štát to potrebuje. Hned teď. Najednou zistíte, že naša armáda je podhodnocená o 100 miliard. Jak to? Pro mě to znamená jednu věc, a sice, že se chystáte na něco, co se lidem nebude líbit. A až k tomu dojde, pak to bude vlastizrada. Protože to plánujete vědomě a víte o tom. Jinak byste to nedělali. Jinak by neměli žádné přípravy. Jinak by se nedávali miliardy na zbraně. Takže vy o tom víte. A tím pádem, jako náhle něco se semele, tak v tom momentě to bude už vlastizrada. Protože to děláte vědomě.
Jeden veľký podvod. Na svojom vlastným národu. Chcel bych tak potkať rodiče tých politikov. A podívať sa im do očí. Jak vás vychovali. Jestli bych uvidel v tých očích aspoň trošku studu. Že se stydí za svoje děti. Asi ne. Já myslím, že vaši rodiče jsou určitě dobře zabezpečeni. Ne jak naši důchodci. Kterým přidáte tam pár korunek a myslíte se, jak jste jim dobře udělali, že? Těma financema to je úplně nějaké divné. Já nejsem žádný ekonom, nemám školy ekonomické ani nic takového. Ale když se podívám na takového pana Babiše, velkopodnikatel, který jde do politiky. Jo, lidi říkali, on má tolik peněz, že jeho nikdo aspoň nepodplatí, hovadina. Ten šel do politiky, aby si tam vydělal ještě víc, protože je to podnikatel. A co dělá? Tam háže klacky pod nohy tým nejmenším, nejchudobnejším podnikatelům, ktorí mají svůj krámeček někde, svoji hospodku a co jem a dáme jim tam a tu máš a ještě elektronické kasy a ještě toto a ještě tamto a plaťte a plaťte a plaťte. Podívejme se na to z druhé strany. Taková D1. Byl konkurs, výběrové řízení, dostala to jedna firma. Takže člověk předpokládá, že ta firma asi měla nejlepší cenu a nejlepší podmínky. Najednou, jako náhle to dostali, 2-3 týdny uběhly a už přišlo. Ale my jsme nepočítali s tím, že tam bude toto, takové podloží, jen také podloží, že tam bude toto. Takže to bude stát o pár miliard víc. A v konečném důsledku zjistíme co? Že to stát zaplatí o 50% víc, než byla nejdražší nabídka původně v konkurzu. A tak je to ze vším. Tunel Blanka. To byl fakt tunel. Původní rozpočet nějakých, nevím přesně, zhruba nějakých 15-16 miliard za tu a tu dobu. Najednou z toho vyšlo nějakých 45 miliard a za dobu 5x tak dlouho. Ale nic se neděje. Miliardy utekly, čas taky. Všichni jsou spokojeni. Kdo je za to zodpovědný? A jsou další věci, je tam Opencard, jsou tam Gripeny a nevím, jaké všechny tyto. Pan Babiš, tam jsou vaše miliardy. Tam a ne v těch nejchudobnějších lidech, které chcete vyždímat a ještě tu korunu jednu a ještě. Tam jsou vaše miliardy zasrané. Jenže tomu se vy nebudete věnovat. Proč? Protože vrana v raně oko nevykole, že? Arogance. Všichni si myslíte, máme imunitu. Nám se nic nemůže stát. Platí ta vaše imunita i na vlasti zradu. Platí i na podvody. Na tunely, na to taky platí imunita. Až jednou tento národ stane, vytáhne vás a pověsí vás na kandelábre někde, bude na to taky ta vaše imunita dobrá? Na šibenicu, jo?
Tady chcete zaplaviť Európu nejakýma šmejdama. Protože niekde v Európe niekto řekl, že je to prínosem. Ďalší podvod. A zase, všichni do jednoho to viedi, že je to hovadina. Od toho posledního debila až po toho nejvrcholnejšieho politika. Každý jeden ví, že je to hovadina, celá imigrácia. Že sú to lidi, ktorí sa nikdy v živote neintegrujú. Budeme je tu živiť a živiť a živiť, pretože to pracovať nebude. Kolik procent? Možno 1%, 2, že si najdú v práci. Ostatní sú tu jen na to, aby si tu užívali. Každý jeden to ví. A přesto musíme je vítať. Sluníčka tam, vystrčené na ulici. Vítame vás, vítame vás. Víte co, vážené sluníčka, môžete je vítať. Ja vám to budu schvalovať, že je vítate. Ale budete každého vítať jen v tom prípade, s otevřenou náručí, môžete ho obejmout, ale jenom když bude mít ten pás vybušninama, pak ho môžete obejmout. Dokdy toto budete dělat? Až tento národ úplne zbídačíte? Kam ho taháte? Do sraček? Máte imunitu, že? A když ne, máme tu policii. Kterou taky posilujete. A když už sme u policajtu. Ja ze svých zdrojů osobných vím, že hodně policajtů jsou normálně chlapi, který taky vědí, že je to hovadina všetko, co děláte. A taky s tím nesouhlasí. Takže vážení páni od policie, až půjdou po ulici, tam ti vypatlanci, kteří hajlujou a modlí se Hitlerovi, tak ty tam můžete klidně dobit, dolámat, vykopat jim zuby. Na těch si užijte. Vydrbejte je, protože to jsou sračky. Ale pokud půjde národ a demokraticky půjde si žít svůj názor do ulic, na co mají právo, prosím vás, schovejte pelendreky, zastavte ty vodní dela, sundejte helmy a přidejte se k ním radši. Protože ty lidi, oni jsou tam, oni tam nejsou pro srandu. Jsou tam i kvůli vašim dětem, i kvůli vašim ženám a rodinám. A o ty jde. Ja věřím, že naši policajti budou držet s národem. Samozřejmě jsou tam výjimky. Ale většina ví, co se děje. Tak vás prosím, uvědomte si, co je přednější, jestli vaše kariéra, anebo budoucnost vašich rodin. A vůbec celé této země. A přestaňte nám krmit už uši, jaký jsou pro nás přínosem uprchlíci, jaký je pro nás přínos teroristické vysrané NATO aj s Američanmi a podobný. Jenom Rusko je pro nás hrozba. Jenomže niekto už to tady řekl několikrát. Rusko války nezačína, Rusko ho končí. Takže bacha na to. Dneska byla zaprodané televízie naše,
slavná ČT24. Samozrejme nedá im, aby aspoň každý den aspoň nejakou tú správičku si nevypli, když už nemieli co. Tak tam proběhla správa, v Rusku je už 1 000 000 HIV pozitivních. Víte co? Radši budu mít ruský AIDS, než americkou rakovinu. Je mi to 100krát milejší. Radši budu žrát chleba, brambory. Budu žít v bídě, ale budu svobodný člověk. Ale budu tady dělat poskoka politickým prostitutkám z celého světa. Kdo si kde přijde, odkud z kterej si řítí, dojde kopnout si do nás, vyryžovat z nás, udělat z nás otroky. Dokdy to bude trvat? Co sme národ, alebo sme nejaká banda otroku jenom, z ktorou si bude každý zametať. Je čas udelať pořádek už, než bude pozde. Ja som Slovan. Vy nám tu chcete narvať nejakou nepřizpůsobivou hordu. A to nemluvím o dementích, úplne vypatlaných nápadech. Dávejme do každej rodiny jedného uprchlíka. A starejme se. Kráva Merklová něco vymyslí a teď na to nemá, tak my se všichni starejme. Víte co, pošlete mi sem jednoho uprchlíka, já ho přivítám. Já už mám dokonce i slovník, slovansko-moslimský slovník, kterému každý moslim rozumí, tady je, je to v jeho řeči a tomuto rozumí každý muslim, tak ať přijde, já se s ním pobavím. Jeho vlastní řeči, jeho jazykem. Jsme Slované, tak držme spolu. Dost bylo těch sraček, co nás sem hvou pořád. Dost bylo rýžování západu na nás. Dosť bylo otroctví. Sme Slované, tak držme spolu. Nebudou už holé ruce, bude piest, když je to potřeba. Na mne nezáleží, ja môžu zítra chcipnúť. Ale levne svojej kúži nedám. Možná možná, že zítra si pro mňa prídu nejakí muži v černém. Možná sa mi stane nehoda. Je mi to jedno. Ale, jak pravý klasik, radši nebyť, než byť otrokem. Lidi, držte sa. Děkuji.